tentokrát o bolestech při běhu. Ráda bych zmínila takové jako nejčastější příčiny, proč bolest při běhu vzniká, a podle mého názoru bolest do běhu nepatří. Jsou samozřejmě lidi, kteří se to snaží jako tlačit na maximum a chápu to při nějakých jako závodech nebo nějakých jako vytrvalostních dlouhých bězích, ale myslím si, že my, co tak jako běháme rekreačně a pro radost a pro naše zdraví, tak my bychom žádný bolesti při běhu mít neměli. Jednou z hlavních příčin bolesti při běhu je nerozcvičený vlastně to koleno a je to něco, co se dá docela jako lehce odstranit. A vlastně je to jednoduše to, že koleno v určitém jako rozsahu má omezení a nemůže dál. Můžeme to mít ať už na jedné noze, někdy na obou, ale většinou je to spíš k tomu inklinuje jenom jedna strana. Je dobrý opravdu jako vyzkoušet si, jestli můžeme nohu maximálně pokrčit, maximálně propnout, a jestliže v tom se nachází už jakoby nějaká bolest a nebo jedna noha nemůže tak daleko jako ta druhá, tak je opravdu potřeba ještě než se pustíme do běhu třeba pár dní, 3 až 5 dní opravdu pravidelně kloub rozcvičovat v tom směru, kde je vlastně jakoby to omezení. Může to být někdy i s lehkou bolestí, ty si úplně jako nemusíme bát, ale snažíme se ten kloub rozcvičit prostě do jeho možného maxima. Většinou je potřeba rozcvičovat tohleto omezení několikrát za den, ideálně každý 2-3 hodiny. Varianty těchto cviků jdou provádět víceméně kdekoliv, ať už chcete v leže cvičit, v sedě, ve stoji, všechno jde. Jenom myslet na to, že opravdu potřebujeme ten kloub dostat do svého možného maxima. Druhá věc, proč nás můžou kolena bolit, je oslabení svalů. Nejčastěji to bývá oslabení na přední straně stehen, takže je dobrý do svého tak jakoby průpravného tréninku přidat i nějaké posilovací cvičení. Vzhledem k tomu, že většina z nás každý den docela dost jako sedí, tak ty nohy se přece jenom jako flákají, a když pak chceme jít z toho sedu přímo do běhu, tak prostě spousta z nás, hlavně z začátku, na to prostě jako úplně jako svalově nemá. Ale není to jako žádná tragédie, všechno jde docvičit, dotrénovat. Když tak tady pod video dám takový jako lehký posilování pro běžce, nebo ani ne pro běžce, prostě pro kohokoliv, kdo chce trošku posílit ty svaly nohou a třeba se pustit do běhu. Dalším důvodem může být i taková jako špatná technika běhu. Je to hlavně tehdy, kdy bolest přichází po určitém kilometru, to znamená prostě uběhnu 5 kilometrů a pak mě začne prostě ta noha bolet. Tak často je to opravdu jako špatnou technikou, což je někdy docela jako těžký tak jako úplně vychytat. A víceméně to spočívá v tom, že tou špatnou technikou v rámci toho běhu opakujeme pořád nějaký jakoby ten stejný pohyb, a když není úplně jako OK pro ty naše nohy, tak víceméně z toho potom vzniká bolest. Takže opravdu dobrý, když tak chlínou nějaký videa na YouTube, mrknout online, nechat se třeba poradit i od nějakého jako běžeckého trenéra, co se týká té techniky. Někdy je třeba dobrý se u běhu natočit, protože to, že ta bolest vznikne až třeba za těch 5 nebo víc kilometrů, tak neznamená, že v rámci třeba i těch prvních jako metrů tam ta špatná technika není. Takže i to se třeba jako jednou za čas natočit a pak se mrknout a podívat se prostě, jak vypadá délka kroku, co dělají ruce, jestli my nejsme schrbení, jestli prostě hlavu nemáme moc dopředu. I tohle to všechno má prostě jako vliv na ty bolesti kolen, takže to je dobrý určitě jako zkouknout. Někdy je dobrý trošku jako poupravit nášlap, ačkoliv většina lidí jako běhá přes paty, někdy je to prostě jako na ty kolena docela náročný, takže můžete i třeba vyzkoušet přes špičky, prostě to tak jako by zkoušet si s tím pohrát a upravit to a uvidíte, jestli ty vaše bolesti toho budete moc schopni tak jakoby sami trošku jakoby upravit, anebo budete potřebovat radu odborníka. Dalším určitě jako vlivem na bolesti kolen, a to se chci zmínit opravdu tak jako jenom krátce, je určitě tělesná hmotnost v případě, kdy trpíme nadváhou nebo obezitou. Zátěž do našich kloubů je poměrně velká, takže jakýmkoliv možným způsobem se snažte snížit svoji tělesnou hmotnost. Vím, že je to často jako opravdu jako náročný, všichni, kdo s tím bojujete, tak držím palce, aby to vyšlo, abyste mohli potom i běhat. Další důvodem, kdy bolest se objevuje při běhu, je to, kdy máme bolest i vlastně mimo ten běh. To znamená, že opravdu jako trpíme už regulérníma bolestma kolen. Nemusí to být spojený jenom s během, protože víceméně všechny důvody, které jsem tak nějak jako udávala v těch předchozích bodech, se vážou hodně na běh a víceméně ta bolest vzniká při běhu, ale v běžném životě jako nepociťujeme žádné omezení nebo žádný nepohodlí. Ale při tomhle tom posledním bodu, kdy už máme bolesti i přes den, při chůzi nebo i v klidu,
tak je většinou potřeba opravdu zajít nejdříve za lékařem, pak za fyzioterapeutem a snažit se najít vhodnou léčbu těchto bolestí. A v tom případě si nemyslím, že vrhat se do běhu je úplně jako dobrá varianta a s během je daleko lepší počkat, než tyhle ty bolesti odstraníte, než se snažit to úplně tak jako přemáhat. K tomuto tématu bych ráda doporučila jednu knížku od vlastně Robina McKenzieho z McKenzie Institutu a to je Léčíme si koleno sami, kde vlastně můžete najít i cviky na rozcvičení kolene, vlastně proč vůbec třeba bolesti vznikají, je tam opravdu hodně takových jako užitečných informací. Knížka je zaměřená jak teoreticky, tak i prakticky, jsou tam určitý cviky a myslím si, že často může při takových jako lehčích bolestech pomoct. Pak, když jste vyzkoušeli úplně všechno a nic moc nefunguje, tak je opravdu na čase zajít za odborníkem, nechat si poradit a ty svoje obtíže začít řešit. Jestli máte bolesti při běhu, tak držím palce, abyste se jich brzo zbavili a abych se zase užili naplno. Děkuji za sledování tohoto videa a brzo se na viděnou.